měl jsi jako propracovaný model, jak nasát ty nemovitosti, ale myslím si, že už to nebylo tak efektivní, jak je prodat ven. Hele, dostaneš se v nějakém bodu k tomu, že těch nemovitostí máš tolik, že se ti zvedá sklad a není tolik schopných lidí, aby to dodělalo. Takže, a vlastně my jsme ty lidi nahradili. Takže najednou přišel Juraj, dotáhl lidi, kteří chcou kupovat ty podíly. Hele, a kdo ti líp zprocesuje nemovitost než člověk, který v tom má peníze a který tu nemovitost vlastní. A ono to funguje i potom, když oni jedou vyjednávat, tak jako nechci si stěžovat na zaměstnance, teď máme perfektní správu, jo, fakt jako kluci makají, holky taky, takže teďka momentálně tam je skvělý tým, ale je jich málo, jo. Když tam pošleš někoho, nějakého zaměstnance, tak on většinou zazvoní. Dobrý den, prosím vás, my tady máme půlku domů, chceme se s vámi domluvit na nějakým společným prodeji. Otevřeli se dveře, jděte do prdele. Tak jo, tak já jdu do prdele. Sedli si do auta, přijeli a místní šetření poslali mě do prdele. Když tam přijedeš ty, já, Juraj, motivovaný člověk, který vlastní ten podíl a chce ho prodat. Tak. A on tam přijede a řekne, prosím vás, tak mě neposílejte do prdele, nebudeme do toho plít správníky, zbytečný náklady, pojďme si sednout na kafe.